Říkali jsme jí vesmírná. Jí pravé jméno byla Megan Danielsová, ale nikdo jí tak neříkal. Pro všechny to byla vesmírná. Takhle ji lidé říkali už od druhé třídy. Byla ten typ dítěte, které vyčnívalo z davu díky jejím dlouhým, zrzavým vlasům, bledou pletí a brýlím se silnými dioptriemi. Vesmírná byla tichá, moc se s nikým nebavila. Nehrála se s námi, kdy jsme byli malí a moc toho nenamluvila. Většinou by si je někde jen tak sedla, ideálně něco nejdál od ostatních. Pak by si otevřela svůj malý zápisník a čmárala si v něm. Někde tam psala básně, jindy si tam jen kreslila. Tak či onak, vždycky se tam ocidla v jejím malém světě. Neschápu, proč jsme jí tehdy nedali pokoj. Byla jiná a samotná. To sice nic neomlouvá, ale děti mohou být kruté. Vzpomínám si, že to tehdy byla Sára Braunová, která mi řekla, že vesmírná je retardovaná, protože její matka fetuje. Nejspíš si to jenom vymyslela, ale všichni jsme jí to uvěřili. K vesmírné se vždycky chovala nejhůř a to už od samotného začátku. Všechno to začalo v páté třídě, když jí Sára sebrala zápisník. Ten den pršelo tak jsme přestávku trávili uvnitř. Vysmírná seděla v rohu místnosti ve své lavici a kreslá si. Sára a já jsme seděli nedaleko od ní a jen jsme se dívali, jak si kreslí. Nemůžu uvěřit, že to toho retarda nechají s námi sedět. Mumlala Saša. Dívej na ní. Proč vůbec pouší do školy lidi, jako je ona? Vždyť se nikde nic nenaučí. Pořád lepší, než aby byla doma, si již vyhlo mamkou, řekla Tanja Evertová. S Taňou jsme nebyli přímo kamarádky, ale se seděla hned před námi. Můj táta říkal, že každý den vidí před jejich domem stát jiné auto. Říká, že se tam zve kluky, aby ji zapatili, aby spolu mohli mít se. x. Nikdo z nás to strašlivé slovo na S tedy nemohl říct. Sex byl tehdy pro nás stále hrůzou a neznámou věcí, ale byli jsme vychováni svědomím, že slušní lidé to nikdy nedělají. Vesmírná přestala s kreslením a hodila po nás pohled. Můžu jenom spekulovat, že nás neslyšela. Saša po ní hned vyjela. Co? Co máš za problém, Vesmírná? Zeptala se jí. Učitelka byla zrovna zaneprázněná, což dalo Saše příležitost říkat cokoliv, co se jí jen zlípí. Vesmírná ji neodpověděla, jenom opět sklopila zrak do svého zápisníku a hleděla se svého. Saša si ale myslela, že ji tím k něčemu vyzývá. Ohlédla se a ujistila se, že ta učitelka pořád pracuje a přiblížila se k vesmírné. Co tam vůbec děláš, retarde? Natáhla se a sebrala jí zápisník, než mohla vůbec odpovědět. Co to je? Jednorožec? Kolik ti je pět? Saša mi předala zápisník a hned jsem si ho vzala. Byla tam barevná malůvka jednorožce. Upřímně byl to moc hezký obrázek, ale neodvážila jsem se to tehdy říct. Zápisník jsem předala Taně a vesmírná se na nás mohla jen bezmocně dívat. Páni, ani neumíš kreslit, dívejte! Taně vytrhla stránku s jednorožcem a zmačkala jí. Otevřený zápisník hodila na podlahu k lavici vesmírné. Příště nakresli něco, co za něco stojí. Řekla Tanja a Saša se zasmála. Vesmírná se pomalečku skrčela a vzala si svůj zápisník, přičemž se snažila nenavázat oční kontakt se Sašou a Taňou. Ty dvě se vrátily na svá místa, ale já jsem dál na vesmírnou zírala. Pamatuju si, když se pohybovala tak pomalu, vypadala tak poraženě. Bylo mi jí strašně líto opravdu moc, ale nic jsem neudělala. Jenom jsem si přisedla zpátky za Sašou. Od té doby byla vesmírná snadným cílem Saši a Taně. Vždycky, když se jim naskytla příležitost, tak by vesmírno obtěžovaly a nedali pokoj. A nerada to přiznávám, ale u většiny těch incidentů jsem byla. Když jsme mohli být o přesávkách venku, vesmírná vždycky seděla pod tím samým stromem a věnovala se zápisníkům. My jsme vždycky stále opření o strom a dívali se jí přes romano. Páni, to je moc pěkné, vesmírná. Nějak takhle začíná většina komentářů. To snak dostal schváně, aby to vypadalo jako by to přijel nákladák, nebo je to jen tvůj styl? Nikdy nešlo o kompliment, vždycky si tam něco našla. Můžeš nakreslit mě? Zeptala se Saša. Slyšel jsem, že retardové prý bývají jako umělci geniové, nebo tak něco. Možná by to jí vypadalo jako živá bytost. Vesmírná jí neodpověděla. Ani se nepodívala. Nebudu se ale hrát na hrdinku. Nezabránila jsem jí v tom, a kolikrát jsem byla u toho. Měla jsem jí co udělat, ale ne. Já jsem se jen taky posmívala. Protože to zkrátka bylo to, co jsme dělali a nebyli jsme jediní. víceméně méně ji všichni ublížili svou vlastní cestou, ale nikdy se nikomu nestěžovala. Podle mě se bála o tom komukoliv říct. Bylo to v sedmé třídě a byl konec prosince, kdy se to všechno ještě zhoršilo. Neznám detaily a sama nevím, jak dlouho to trvalo, ale slyšel jsem nějaké drby o tom, že si James Hardy nevesmírnou zasedl. James se v naší třídě viděl jen párkrát. Byl to malý, bláznivý kluk, který byl přesvědčený o tom, že je nejdrsnějším gangstrem na světě. Šuškalo se, že někdo viděl Jamesovo tátu jít do domu vesmírné. Automaticky z toho vznikly teorie, že tam měli sex a proto se Jamesovi rodiče rozvádějí. A záhodnou shodou okolností se vždycky tyto teorie spojily a vznikla jedna velká teorie, že James a vesmírná spolu chodí. Vraceli jsme se do třídy po přestávce, kdy zrovna pár kluků chtělo Jamesa napálit. Celý ten kanadský žerdík měl na svědomí Brian Jordan a jeho bratr Mike. Byly Vánoce a do školy si přinesl trochu jmelí. To jmelí pověsil do chodby, která směřovala k naší třídě. Mike vzal vesmírnou a držel ji u toho Emily. Když přišel James, strčel ji do něj a vyfotil to. Stála jsem přímo za Jamesem, když se to stalo. Vesmírná tam z ničeho nic vlítla na Jamesa a oba spadly na podlahu, zatímco ostatní kluci se jen smáli. Dívej, chtěla tě dát pusu, řekl jeden z kluků. Vesmírná odlazla od Jamesa a natáhla se pro její zápisník, ale nikdo ho odkopl pryč, než se ho vůbec dotkla. Vzpomínám si, že se potom podíval na Jamese a měla v očích slzy. Musela být z toho všeho vyděšená. Evidentně s tím nechtěla mít nic společného, ale byla v samotném středu dění. Vy zasrní puzeranti! Zakřičel James, když se zvedal. Hej, jenom ti chtěla dát pusu, malinko, malinko pusu! Hlásá Brian. No tak, dej i pusu, Někdo strčil vesmírnou k Jamesovi a ten se na ně díval, jako by za to všechno mohla ona. Chtěla se postavit a utéct, ale on byl naštvaný a dřív konal, než uvažoval. Sledovala jsem ho, jak chytil vesmírnou a praštělí. Pěstí do čelesti. Poté ji odhodil a šel po Brianovi. Pak už musela zasáhnout učitelka a otrhla James od Briana. James Vesmírná a bratři Jordanovi byli takhle před Vánoce dočasně vyloučení. S Vesmírnou jsme se viděli až v lednu a s Jamesem a jeho přáteli jsme se už nikdy neviděli. Na štědrý večer došlo k auto nehodě. Bylo to na dálnici za městem. Údajně auto vyletělo ze silnice a spadlo do příkopu, aby se vyhlo nějakému zvířeti. Mike, Brian a jeho rodiče to nepřežili. 27. prosince James zemřel, když venku odhazoval lopatou sníh. Moji rodiče mi řekli, že ho prý napadlo zvíře. Prý to byl jelen nebo tak něco. Ale to znělo tak neobvykle. Nikdy jsem o napadení Jelena neslyšela, na natož v mém okolí. Na Silvestru jsem šla k Saše, Obě dvě jsme k Vánocům dostali pár dárkových poukazů, tak jsme se domluvili, že spolu vyrazíme do nákupáků a využijeme je. Její rodiče nebyli doma, museli pracovat. Tak jsme tam byli jen my dvě. Čau, už jsem se bála, že nepřijdeš, řekla Saša, poté co jsem zazvonila. Promiň, v pohodě, za chvilku budu připravená. Pojď nahoru, chci ti něco ukázat? Neptala jsem se, o co šlo. Myslela jsem se, že to je jen něco dalšího, co dostává k Vánocům a tak jsem šla. Bude se ti to líbit, slibovala mi. Bude to taková sranda. Dovedla mě do jejího pokoje a hned jsem na stole uviděla jeden moc povědomý zápisník. Kde, kde jsi to vzala? Zeptala jsem se, přičemž jsem se k tomu pomalu přibližovala. Vesmínená ho upustila, když si z ní Brian a Mike vystřelili. Možná jsem ho vzala, však víš, aby se nestratil. <laughs> Saša se usmála a otevřela ten zápisník. Podívej se. Pořád dokola kresla toho samého jednorožce. Tohodle ani nedokončila. Zastavila se na jednom malém obrázku, který byl nadepsán jako princ jednorožec. Pod názvem bylo prázdné pole, kde měl onen princ být. Saša dál listovala zápisníkem, dokud nenarazila na novější dílo. Uvědomila jsem si, když už bude teď vesmírná chvíle v tahu a její matka je příliš chudá na to, aby jí koupila dárek k Vánocům, ujela by se toho já. Co myslíš? Saša vůbec nebyl skvělý umělec jako vesmírná, ale z toho pouhého detailu té malovky se mi udělalo špatně. Na první obrázku vyslala vesmírná za pro Měla vypláznutý jazyk a zavřené oči. Na druhém obrázku měla vesmírná v puse pistole. Na třetím obrázku stála na okraji výškové budovy. Saša se smála, když jsem listovala krutými výjevy sebe v... Byly to tucty stránek. Co na to říkáš? Zeptal se mě. Myslím, že se z toho posade. Um, jsi normální? Zeptal jsem se. Sašin úsměv se rozplynul. Co tím chce říct? Ukradla jsi její zápisník, jen aby do toho mohla kreslit tohle? Saša, to je hrozný. Je to vesmírná. Kdo se o ní zajímá, Jane? Vždyť jsi asi xkrát nakresla, jak se zabíjí. Sebral jsem ten zápisník z jeho stolu. Co pak nechápeš, jak je to zvrácený? Saša, na mě jen zírala, jako bych zešílela. Fajn, tak promiň, že se snaží být vtipná, řekla. Prostě to jsem polož. Natáhla se pro zápisník, ale já ji ho nedala. Ne, ty tam zase nakreslíš něco podobného. V jejich očích zejskřila zlost. Jane, prostě mi to vrať! Ne, Otevřela jsem ten zápisník a začala si z něj postupně vytrhávat stránky, na kterých se vesmírná zabíjí. Saša po mně skočila a snažila se mi zápisník vytrhnout z ruky, ale já ji odkopla pryč. Nechtěla jsem mi odkopnout tak silně, ale odkopla a Saša tvrdě dopadla na podlahu. Chvíli na mě Saša jen tak zírala, šokovaná. Myslím, že to bylo poprvé, kdy se kdo před ní takhle obránil. Pak jsem si ale všimla něčeho v jejich očích. Nejen zlosti, ale viděla jsem to samé, co tam bylo, když se rozhodla kreslit ty ošklivé věci. Zvedla jsem se a utíkala. Si běhla jsem schody a prchala ven směrem do sněhu. Pevně jsem držela ten zápisník a nepouštěla ho, dokud jsem nebyla doma. Zbytek vánočních prázdnin jsem strávila ve strachu z toho, že by naši dostali telefonát od jejich rodičů, že jsem ji odkopla, což mi tehdy připadalo jako velký průšvih. Ale pochybuju, že jim o tom Saša řekla. Kdyby jim to řekla, tak by se jí hned zeptali, proč jsem to udělala, a já bych jim pak musela říct o tom zápisníku. A něco mi říká, že Saša tak trošku tušila, že to, co provedla, bylo špatný. Byla krutá, ale všechno má své meze. Na jednu stranu jsem doufala, že jí dojde, že jsem měla pravdu a usmíříme se. A na druhou stranu jsem si velké naději nedělala. Pamatuju si, jak jsem doma listovala tím zápisníkem. Koukala jsem se na ty dokončené kresby. Pamatovala jsem si ty, kterými jsem se smál nejvíc. Třeba ta morská pana, jak seděla na kameni a česla se. Měla zavřené oči a vypadala uvolněně. Vzpomínám si, jak jsem se smála, že její výraz vypadal blbě, ale popravdě se mi ten obrázek moc líbil. Ještě jednou jsem si zelistovala skrz víly jednorožce a různé hrady a zámky, ale na stránce o princi jednorožci jsem se zastavila. U Saši ta stránka byla prázdná, ale tady to bylo hotové. Princ tam stál ve své hrdosti na poli a chváli hodně se díval nahoru. Nechala jsem to být a vrátil jsem se k malůvkám od Saši. A jednou po druhé jsem začal trhat ven. Bylo to plítvání papírem, ale odmítala jsem mi ten zápisník vrátit, když tam ty kresby pořád byly. První den školy po prázinách jsem stala dřív. Ujistila jsem se, že mám ten zápisník v tašce a vyrazila jsem jak nejdřív se mohla. Vrstva sněhu byla naprosto dokonalá, jako bych byla první, kdo se tím ten den projde. Ale pamatuju si, že jsem před naším dvorkem viděla stopy ve tvaru uhů. Vypadalo to, jako by ty stopy byly od nějakých kopit, možná jelen? Nepřemýšlela jsem nad tím a pokračovala na cestě do školy. Nebyla jsem si stoprocentně jistá o tom, jestli už bude vesmírná zpátky, ale byla. Seděl ve třídě úplně sama ve své lavici a kresla se ve svém úplně novém zápisníku. Když mě viděla, tak na chvíli přestala. Nic neříkala, když se k ní přicházela blíž, ale vůbec nevypadala uvolněně. Um, ahoj. Pozdravil jsem jí. Já jen, jen doufám, že se směla o na hezky. Neodpověděla mi. Omlouvám se za to, co se ti tehdy přihodilo. Nic jsem o tom nevěděla, ale nic pěkného to určitě nebylo. Stále žádná odpověď. Natáhla jsem se pro její starý zápisník a položila ho před ní na lavici. Chvíle na ně zírala a pak se znovu podívala na mě. Saša ho sebrala. Byla jsem jednou u ní a viděla jsem ho. Musela jsem z toho ale vytrhat pár stránek, protože tam nakresla... Pár hodně ošklivých věcí. Zmlkla jsem a cítil jsem se strašně malá, když se na mě vesmírná dívala. Nevypadala ani naštvaně, ani vděčně, prostě výraz bez emocí. Promiň, jestli jsem se k tobě nechovala nejlíp. Řekl jsem a vrátila se do své lavice. Vesmírná se na mě dívala, dokud jsem si nesedla. Pak otevřela jí starý zápisník, zkontrolovala ho a zavřela ten nový. Vzala si ten starý a hned najela na novou stránku. Nebylo to nic moc, ale cítila jsem se alespoň o trochu líp po tom, co jsem udělala. Když tam přišla Saša, vůbec se mnou nemluvila. Ani se na mě nepodívala. Ani Tania, ani naši společní kamarádi. Od té vteřiny, co tam vešli, jsem věděla, že jsem s nima ukončila veškerý kontakt. Ale i tak jsem to chtěla zkusit. Učitelka ještě nepřišla, tak jsem se chtěla zkusit promluvit se Sašou. Došla jsem k ní a podívala se na mě v naprostém znechucení. Co chceš? Štěkla po mně. Teď byla řada na mě, abych byla sticha. Jdi do hajzlo a nech nás být, odsekla Tania. Je jasné, že by se radši trávila čas tím retardem než s námi. A opravdu nechci, aby s nás nakazla těmi retardovými bacily. Tomu se říká karanténa. Udržuj si odstup. Zírala jsem na ně. A přísahám, že jsem tu chvíli věděla, jak se musí cítit vesmírná. Co jsem na to všechno měla říct? Radši jsem se vrátila na svoje místo. Vesmírná se na mě celou tu dobu dívala. Její tuška ležela v jejím otevřeném zápisníku, ale nic netvořila. Zvedla ho, vytrhla z něj právě tu stránku, na které pracovala a strčela si ji do kapse. Při obědě jsem jí viděla tu stránku vyhodit. V tu chvíli mi toho moc nezbývalo, tak jsem si řekla, že ji vytáhnu. Možná to bylo něco, s čím nebyla spokojená. Nikdy jsem jí neviděla vyhodit něco svého. Říkal jsem si, že bych to mohla použít k usmíření nebo k něčemu podobnému. Když jsem ale viděla, co tam napsala, málem jsem to zase vyhodila. Cituji. Dva slova. Je tu svět, kam tvé promeň odchází. Nechutný svět, kde stále sniží. Sníh je odporný v barvě i pachu. Jehož složení je špína a víc neřeknu. Jen tvůj otec toto místo navštívil před tebou a tvůj přítel ho navštíví ještě jednou. Toto místo leží v mršně lidského pekla, kam ty to své promeň můžeš dát. Můj zřejmý vzkaz zní: Běž si hezky veselé a svoji omluvu se strč do prdele